lidi u nového videa z My Life. Ano, nové video z My Life. 4 feet. Jo, čau. A je tady Nový host. nový host. Host. No, dá se říct. To je někdo. A nový člen. Náš Nový hráč jménem Full. Jo, konečně jsem ve videu. Nic proti, ale ty teďka ve videu budeš skoro pořád. Jo, konečně budu být pořád ve videu. Na příštím videu nás bude ještě o jednoho víc, takže bude dneska soutěž. To počkej, to budeme jako točit už 4. To bych jako neřekl, jakože už by to šlo. Ne, ale to když to nebude kuchyň. Jo, když to nebude tady. Ne, já to budu jako, ale nic proti. Ne, ale ve 4 se nedá natáčet. Co? Ve 4 se nedá natáčet. Jo, Gimone, pojď naším tajným vchodem a pojď chytat ryby. Jo. Říkám jenom Gimon. Ahoj. Full dostane nabacáno. Kámo, já jsem mal umřel, já jsem Máte všichni to? Nemáte nikdo jako God? Já mám zapli teďka God už. Já teďka zaplínit, já si teďka musel zapnout. Já mám zapli zatím všechno. Já to chci zkusit. Hej, jak dlouho teďka natáčíme? Asi minutu, Ty to teďka spustíš, že se ptáš, jak dlouho natáčíme. Já jsem teď nesadl čas. No, Jo, takže mám God, takže všichni půjdete na příroda, ne? Já vám vystraším ryby. tak. Čekajte. Hej, Máš tě, ryba! hej, ryba, kámo! Ryba je kámo, že je žrádlo. Teď ho vyplaším. A tak vypneme si to God už, ne? A všichni. Tak jo, všichni si vypneme God. To máš za to, že plašíš ryby. Bye bye. Ne, nebo já jsem stihl dát God, takže. Bonenča lidí. I kdybyste se ptali, co je tady tohle úplně velký, Gimone slez dolů. Počkej, já to jednou chytím rybičku první. Já nějakou První rybičku. No, kdybyste si říkali, co je tady tohle, tak to je takové... Tak není bazének. Není to žádná mobtrapka, že by tohle byl spawner a tam nahoře jsme to chytali na háček, to je žádný takový. Prostě tady, jestli chcete vidět, tak já vám tady tak Gimon, pojď sem. Co ti je? To máš za to. Tady dole, tak tady vidíte, že to prokapává sice, ale když podíváte, tady odkopneme blok, Gimon tam vjede, Gimone, věď tam. Já říkám Gimone. Prostě vidíte, že to je bazén, když vyletí nahoru, tak to je bazén, protože řekněme, že to je náš mini bazén. Malinkatý bazén. Zkoušíme, jestli se tam může spawnout squid. Ale doufám, že jo. Taková zkouška, ale no už vím, že se tam nespawne. Uvidíš, že tam spawne za chvilku. Nespawne, já jsem se díval na internet a musí to být větší, musí tam mít víc placů. Jakých pláců do prčic? Jako pláců Jakých pláců? Jako, že to musí být třeba 30x30. Jo, tak to zvětšíme. Některý den. No. Ale ten Den určitě, že jo, kluci? Některý den bez tebe. Počkejte, já jedu dom pro zapaláka, zaplníme Martin ten tvůj starý dům, ne? A chápeš, že ten zapalák, že ten zapalovačem to nezapálíš? Že to netačne hořet vůbec?
On to jako hoří, ale on nezačne hořet ten dům. No ono to hoří, protože jsem tady dal netherrack, ne? Já bych to srovnal ze zemí akorát. Pevně si to taky hoří, protože tam jsou netherracky. Hej, Kukin, Kukin, máš tu sekeru našu? Ne. Kit USK. Nemám ani já. Až za 20 hodin můžu. To je hanba. Já můžu za Kit USK, já můžu za 2 minuty, za 2 hodiny. A tak to až jako to video asi bude trochu kratší, bych řekl. Čau, Creeper. Ty hezky, ale na světě. Jo, ty jsi tady měl ty trůly, že? Jo, to všechno vyčařili lidi. Třeba Hej, nevyčařili. Hej, pojďte všichni na Warp příroda. Počkej, tak půjdem srovnat ze zemi ten můj starý barák, to za prvý. Já nemám sekeru. To je... Ty nemáš sekeru? A to si se mě jako děláš co? Počkej, jestli je tu Luma, tak mi ji půjčí, jestli mi ji nejste dával. Kdo? Lumě. Luma. Kdo tady? Jestli tady kdo je? Je tady Luma. Lumo, to je l. No ale to je jenom Luka. Taky jsem slyšel. Takže... Ori. Hej! Ne, na to bych to nechtěl. Hej, teleportni mě k Gim. Jej, sorry lidi. No přesně, taky se omlouvám za to. Teleportni mě. Taky se omlouvám za to první video a teďka jestli jste tam viděli, že něco slyšeli, tak něco. Taky se za to omlouvám, protože u mě je tak trochu rušnějc než tady u někoho jiného. Já bych si... Takže počkejte, Já bych... Je tu někdo? Já jo. Tak. No. Já bych... postavil nějaký barák, to za prvý, a tam bychom bydleli, ne, tam bychom něco prostě toto. Já bych udělal něco pro ty nováčky, jakoby. Třeba, jak jsme seděli ten dům. Jo, a to ne, bych... A to samý lávou, jo? Ne, nic nedělej s lávou. Jo, a bude soutěž. Kdo s námi může natáčet? Soutěž bude o to, kdo uhodne, kdy se narodil, kdy začal 4 feet hrát Minecraft. Kolikaté verzi? Ano. A nepište tam nikdo 1-1, jo? Protože to jsem ještě ani nebyl na světě. Prostě nad 1. 1.7 to je. Prostě byla 1.7. Prostě pod 1.6. Od 1.7. Tak od 1. Od 1.6 do 1.8. 3. Za mě teleportu. Tady je Endermanu jako naděláno, fakt že jo. Hej kluci, takže... Počkejte. Já musím jít do... Proč mám bugy? Protože máš. Jo, já bych se spíš tohle. Já bych postavil spíš nějakou takovou malou budovu a tam bychom vždycky začali točit video a tak nebo tak něco. Prostě video, dobře video ne, budovu, kde bychom... Co jsem vám napsal? Jo a kluci, můžu se toto, kdo chce kakao, tu horkou čokoládu? Já ne, já už jsem měl. Teda ještě mám přejmenovanou. Je moc dobrá. Já taky bych řekl. Já vím, jo. Já jsem dobrý na kakao. Dobře se ho udělal. Ne, ježiš, já jsem... Blbý na kakao. Já jdu zapálit Endermaně a budu sportovat jako místo. Jo.
Takže souhlasí se mnou, že uděláme nějakou místnost a tam vždycky začneme točit. Od tama. Mohli bychom. A mohli byste dát nějaké hlavy od tebe. Je, klidně bychom tam mohli Chcete začít. někdo čokoládu? Je moc dobrá. Mám. Já si také udělám na cestu, když budeme dělat. Jo, já nevím. Můj půjčí knížku. Těšíš takové bugy. Martin, Také bugy. Pupín, půjčíš knížku? Já nemám. Jakou knížku? Normální knížku. Já to mám zdroj na mléko. Já jsem zemřel! Lítas? Já jsem se relogoval, no. To je... To můžu najít věci. A kdy zrovna byl? A já jsem lítal u kamoša, od kamoša byl jsem takhle kousek. Já trefím, neboj. A podvíš mě? Jo. No tady je mobe, takže asi těžko. Já jsem u kamoša teďka, kdyby uraz. Takže krávo, papa. Máš knížku? Ještě jednou. Tu máš. Počkej. T lomeno TP A C C P T. Pojď a leď pořád rovně. Tam? Rovně, tady je skeleton. Já nemám god. Já ho zabiju. Nic Máš looting? Emocí. Jdeme na ten varp příroda. Počkej, já hledám věci. Tady je pěkný plácek, takže řekl bych, že jsem o ty věci přišel. Co? Jste všichni na přírodě. Počkej. Běžte na přírodu. Ale já si musím najít věci, jestli to nevíš. Nebo jestli mi chceš jako na enchantovat sám tohle. Krumpáč, efficiency 5, select touch 1. Jako jestli mi to chceš udělat sám, tak klidně, že jo. Ale mě to je úplně jedno, jestli mě to uděláš sám, jako, ale... Keen? No. Vypni si mikrofon, nebo u koho to bylo, když jak už. Všichni běžte tady na začátek varp příroda. Já tam nemůžu jít, chápeš, já hledám věcí. Papír. Takhle. Pojď sem, Simon. Počkej, já potřebuju papír. Jeden. Dá se několik hlas udělat toto. Knížka? Mohlo by jako. Já to zkusím, já to třeba. Knížka a dřevo. Jo, a já potřebuji ještě kůži, že jo? Kůži, já nevím, jestli mám kůži. Mám. To bylo. Já už nevím, jak se kreslí kniha. Hej, kluci, běž na varp. Hej, jak se kreslí knížka? Potřebuješ tohle. Kůži. Mám kůži, dřevo a papíry. No. No, akorát, že jak teďka nevím. Jestli to bude na internet. Takhle, napiš tohle, recipe b-o-k. Jo, takhle, ona na to nepotřebuje dřevo. Ne. Jo,
Já tu bombardu. No jde to! Fakt? Jo, Takže jedno využití to má dokonce. ano. Na tu. A za 4 minuty ukončíme video. Tak se pojďte sejít do endu. Jo, já tam hned půjdu, jenom co si spojím meč, možná lomeno warp nd. Kdo chce oenchantovat knihu Sharpness 3 to já nevím, jak se to jmenuje. Dej mi to. Počkej, ne, to může dát Martinkovi, počkej. Martin. A tady myslím, jsem dělala, ale jsem se neříká, to mám na češtině. Kdo chce knížku Sharp 3, které pro začátci a Power 4. Já ne. Tak Kukin? Já chci. Kdo jsi? Kukin? Já to zabijím Endiase. Hej, Já podpálím. Hej, kde jsi, Kukin, jak to dáš? Tak běž za tu věž, dá se říct. Hej, ale jako pojďte do endu. Já jsem v endu. A pojďte jakoby k enchant table, pojďme video. Jo. Jo, hned já tady jen podpálím pár Endiasů. Dělej. Já už jsem tady, já se ještě s nějak potřebuji něco spojit, nečortej mi XP. Máte na to minutu. Já už jsem tady jako. No ale já už to chci ukončit, ne teď. Jo, ještě půl je tady taky. Jdeš? Tak budeme mít i společnost dokonce. Tak pojď, Kukin. Pojďte sem. No. Házej. Házej. Dobře, já bez armoru. Kukin. Pojď sem, ty kokos. A dívejte si všichni navrh. Jsem jediný, kdo si dal F5. Nejsi? Fule. Tak, čus lidi a u příštího videa. Čau. Blé.